a prostě chápeš, máš venku střevo ale lepíš si to na tu kůži kolem toho, tu kůži ti to kůží, jako, i, jako draždí to tu kůži prostě. Může se ti dát, že ti to upadne. To mi stalo několikrát prostě, vole. To, kdybych měl kámo, no to je fuk, to asi není úplně jako dobrý řešit veřejně tady věci, ale fakt jako to nebylo dobrý. A jo, to prostě fakt nepůjde. A jako jsem rád, člověk má pocit, že už jako nikdy někoho tak nenajde, jako nebo že to už bude za zlo sám. A... Můj osobní názor je, že je to sra. A můj profesionální názor je, že uh, nevidím do toho tak hluboko, abych věděl, jestli to je na schvál, nebo nebo jako ne to. Jaký byl třeba tvůj minulý rozchod? Jaký byl? Jako bylo to těžký? Uh, je pro mě těžký se dostat jako na větší váhu, no. Ale to zní, to zní jak hrozně jako to je nic, chápeš? Já jsem jako relativně zdravý na to, že mám krona tak jsem jako fakt na to, na to, co, jsem si, co jsem si tím prožil, tak jsem teď úplně jako vysmátej. Dámy a pánové, dříve než začne další díl, tak vám chci říct, že stále běží slevový kód vládě 800, 800 korun sleva na jabko levně. Takže Adame, co by tam jenom mohli lidé najít? U nás jabko levně najdete jak nové, tak i použité iPhony, iPady, Macbooky, taky spoustu příslušenství. Máme to opravdu hodně, všechny produkty, které prodáme, jsou originální, dáváme 12 měsíční záruku. Máme to opravdu spoustu, link máte dole ve videu, takže budu rádi, když se podíváte k nám na e a vládě zakončíme. A já to zakončím tak, že jdeme na na další epizodu. Tam a pane, vítám vás u dalšího dílu ze série Vladě Karles Experience, že než začne všichni víte, že tenhle podcast je naprosto zadarmo. Nevím, kdo to tady dělá, já to dělám určitě, každopádně není čas ztrácet čas a chci jediná věc, abyste udělali, mi dali like a odběr na tohle video, to je úplně jediná věc a chci přivítat mého je to Grey. Čus. Ahoj. Čau. <laughs> <laughs> to... Kaba, Auj. je to, furt, je to Grey 256? Proč je to vlastně ten jako proč nedáš přistoupit to píst, ty čísla? Já jsem to tam neměl, jo. Ty jsi jako říkal, to udělal jsi vlastně říkal, ta? Já se nechci ptát na otázky, na které se ptá každý. <laughs> ne, jako tohle je jediná věc, co uh, je to jako Já jsem měl Grey a v Americe jsou nějaký producenti idm co jsou Grey. A oni mě chtějí jo, jako, už vlastně vole, že, vím. že vole, přejmenuj se, protože, že nám jo, to kradeš. Jo, chtěli lovem. Hmm. No. Dobrý, tak A jsem přidal Tak lidi, tak na tu otázku jsme můžu tady na těch podcastech to j seznamu. Každopádně. Kamo, co ty, jak se máš? Pověz mi, jak se cítíš? Co nového? Uh, dobře, tím, že je pátek, tak se cítím dobře už. Ten mm -hmm. týden jsem tak jako regeneroval Melele svou sezonu kamo, to všichni. já jsem třeba hrozně rád, jsme tam vůbec nevystupovali. Jakoby, že to musí být strašný. Jako... Já, jsem, já jsem dneska, nebo bavil jsem se třeba se čtyřma lidma jako o tom, že všichni jsme z toho chtěli. No. Jako vlastně pondělí, úterý úplně zabitý, já už jsem ve středu nějak tak jako něco fungoval. Ve čtvrtek jsem už jel Brno na otočku, no, takže vole. A tak ty jsi v tom Brně kalil? V Brně jsem kalil, no. No, ty tak, v Brně jsem byl na otočku. Ne, jako teď, teď ve čtvrtek. A jo. v Brně jsem kalil, no. Jak bys to popsal tu kalbu? Kamu, ale tak vem, si jezdí měl zaplacenou. <laughs> Jak bys to popsal jako, tu že kalbu? Berto, že to je jakoby... Mm, ty vole, nevím, no. Tak, tak já jsem říkal, já jsem nechlastal celý ty maja Vlastně v Ostevě jsem měl nějakých pár drinků a pak jsem ale jel domů stejně. Ne, že bych řídil, ale nechal jsem to se To je dobrý říct. <laughs> <Věř mi. laughs> Neřídil. Neřídil jsem. A, v tom Brně, my jsme hráli tu Plzeň a pak to Brno, takže my jsme, my jsme vyráželi v pátek už, vole, ve dvě odpoledne z Prahy, abychom udělali zvukovku v Brně, pak přijeli do Plzně, tam se vyspali ráno, zvučili Plzeň, odehráli Plzeň. Do Brna jsme se dostali a v Brně jsme odehráli koncert. A pak se mě tak všechno jako spadlo, hodinu jsem potýšel, tak jako byl, že ještě, ještě něco bude nebo nebude. Mm. A pak jsme prostě začali nekompromisně lejt. <laughs> mm. <laughs> By, nějak jsem cítil, že je potřeba to prostě zapít. A vlastně to byla taková nudná kalba. Jakože já nevím, my jsme třeba do dvou byli na afterce, jako tam, na farálu. do tří možná, pak jsme šli na, na hotel a. Nevím, taková divná skvadra, jako vle, vlastně jsme tam šli s Lišákem, ten se pak někde ztratil tam před hotelem. Kámo, kam on přijde, to, <laughs> a najednou, kde je? A on zmizí v my, my, jsme s ním šli z afterparty pryč a, a, tam před hotelem prostě, vole, klasicky, tam, tam od, od půlnoci do pěti do rána tam prostě byla skupina lidí, která se furt točila, měnila, tak ten se vole někde tam ztratil. Pak jsme šli na pokoj a vlastně jsme jako měli takovou komorní kalbu, jako vole. Kámo, oni si vždycky myslí, že ty kalby, jak tam jsou ti interpreti a ti lidi, co tam jdou, jako jejich kámo, že to musí čílený. šílený. Ale to jsou nejnudnější, kámo, vlastně party ever. Jako, tam, umíme, jako umí si to ti lidi dělat po svým. Někdo to má asi šílený, no, ale no. jako my jsme zrovna se nám tak nějak povedli, že jsme prostě byli třeba v pěti na pokoji a vlastně jako, ale táhli jsme to jako do sedmi, vole, jako já jsem, já jsem se probudil, šel jsem spát teda na, na, na hodinu, na dvě Aha. a kámo, nepříjemná Traš. cesta domů, pak jsme doma spali, pak jsem spal znova a v pondělí jsem se probudil, šel jsem do fitka. Nebo to bylo v úterý, asi v pondělí. vlastně vl jsem do toho fitka, vole, a já v pondělí svědčím jako takový prostě schyby a uh -huh. a tady ty jako upper body prostě věci. Já udělal jsem, vole, asi dva sety schybů. Zamotala jsem mi palece, jsem říkal, tady vomdlim, šel jsem domů uh -huh. znova spát. Uh -huh. Pak jsem měl do studia, udělal jsem track a nějak jsem se z toho prostě ještě v úterý ve středu zpamatovával. No. Já, já nevím, kolik je ti? 22. 22. To bylo taky už hovno vydržíš, mi přijde, ne? Hovno, hrozný hovno vydržíš. Kamu, já taky, my jsme třeba byli teď někde s Honzou uh, a právě je nám tak dva dny špatně, že jdu jen z úzkosti a já, hey, nechci s nikým mluvit, nechci to, pak vole, to a já jsem říkal, že vlastně ani nevím, proč piju, když mě to nebaví. No, já se, Nebo jasný. baví, ale mě to ten druhý den. Jo, tohle byla přesně taková ta kalba, po který já jsem si řekl, tak a teď prostě budu abstinovat půl roku. Klasika, kámo, to je... A je to právě, kámo, je to lež? Nikdy nebo ne? Je Píšce? to lež. Je to... kámo, protože já vždycky řeknu, teď už nechci, ale já jsem teď byl, já jsem byl někde v obchodě. A baba, vypadá na hovno, že jsem v kocovině, že to. A já jsem tak byl a úplně jsem říkal, že mi přijde, že čím jsem starší, tak se víc pije. Vždycky. Na obědy hmm. už, jakože s někým jdeš ven, nebo pokecat a oni, Jedno víno a já, tak já taky. A teď najednou pět vína. Nechá, necháš se. <laughs> Tři hodiny odpolená. Ne, to já nemůžu. To já nemůžu. Jako zásadně uh, pít přes den, je, to, jsem, to jsem, vlastně jsem to udělal v tom Brně. My jsme si dávali panáka už před tou pozeňskou show, která byla ve 12. Takže no. prostě jsme s panáčkem v půl dvanáctý. A pak jsme letěli tím letadlem, tam nám dali pivka, že jo, takže, jsme, takže jsme tam vykalili pivka prostě zároveň. Kávo, ale tak je to, je to, tak je to vlastně jako by, jako je to private jet, a se tomu tak no. Říct. Tak jako vlastně v private jetu je potřeba se sundat, kámo, jako stalo se to prostě. Stalo jak se, se to. Jak se cítil, kámo? Private jet je taková ta věc, že když začínáš, tak si řekneš, jak víš ty repery, jak se chodí u těch pravid jetu a oni. Cia. A... Ah. <laughs> Vždycky ty fotky. <laughs> víš co, kámo, Já jsem, my jsme to věděli, že se to bude dít jako dost dlouho, vlastně jako měsíc dopředu, ale furt je takový to, no asi pohletíte letadlem, asi jako bude potřeba, aby se to stíhalo. A tak si říkáš, že jo, jasně, poletíme letadlem, vole. Víš, a čekáš prostě, já nevím, čekáš nějaký. Když ti tak, řeknu, tak tady je oktávka. Větrem prostě <laughs> nebo něco, no. Yes. A vole, pak tam, pak tam Přijedeš na to letiště. Ten, ten první jako aha moment byl, když jsme ráno byli někde na jídle a přišlo mi od pořadatele plzeňského majasu kontakt na kapitána. Říkám, aha. Tak takhle se to děje. A okay. říkám, zavolej mu, to. říkám, dobrý den, já s váma dneska letím. A on, hmm. a tady, pan kapitán. No nic, takže prostě tohleto a pak jsme tam přijeli, tam fakt stojí to letadlo. Teď ti tam začnou ty věci a, ty a říkáš si... Jak? A je to divný je to, je to jako mnohem záživnější, trošku větší adrenalin, než jako normálně letět jako velkým letadlem, protože jak je to menší, tak je to fakt mnohem mrštnější a jako více toho. Je to houpé. taková troška kulová puma. <laughs> a ty <laughs> jak trošku, jupit? trošku je to jako jít na skateu z hrozného kopce versus na kole. chápeš? Uh. Prostě takhle pousedí ty nohy, vole, říkáš super, okay. kamínek a A ale jako je tak papírový letadlo, dalo by se tak říct. Jakože se trošku bojíš v tom víc. Nejde to, ne, ne, to tak, bytelný, jako ne? Určitě ne, ale jako ne, já jsem se ne, nebal, jsem se nějak, byl tam moment, když jsme jako dolítali už do Brna, že jako on už přistává, tak něco prostě nějaká, nějaký vítr nás hitnul a tak to letadlo poskočilo a spadlo a bylo tam doma jako volná, ten stav bez tíže chvíli, že vodka poskočila na zemi, <laughs> říkám, aha. A to bylo, to jsme se všichni jako fakt lekli, protože ty tam máš třeba stolačka, on ti takhle vyskočí a skoku zůstane, a pak jde dolů, tak říkáš, a Padáme, no. nepadáme. Nepadali jsme. A, a, nevím, bylo to jako cool, no máš to trošku větší strach, ale třeba zase týpek jako hrozně jako vysklený ten pilot, že prostě přistane úplně, vůbec nic jako neví, že to není jako Jak to vypadá uvnitř tom letadle? Je to vypadá to jak v těch Insta Stories? Bo tam, tam jste stejně zatočili z toho, ne? Mám, kámo, fotky dokonce, ti to ukážu. Normálně prostě kožený sedačky, koberec, Jo, já jsem se jako, není to nějaká jako ruská zmrzlina prostě šit. Ne, kámo, se podívej, vole, tady je. Ukaž? od okay. jakože interiér, když si to prostě pojď dole, vypadá to k*** bytě, ty vole. Mm -hmm. Kolik to tak jako stojí, si myslíš? Kilo. Jako jen ten převoz na Majáles do z Brna? Splzně, splzně do Brna kilo, no. Kilo? Mm. No. <laughs> Bez <je pahačka. laughs> <laughs> Ale víš co, je tam... A na, zrče třeba? Na zrče by to stalo kolik? 300? Já si nemyslím, že. Já si myslím, že tam bude nejvíc za to, že jako letíš a pak už ta násobná jako vzdálenost nebude násubit, Třeba. Nevím, ale uh, je tam 8 míst, takže vlastně to dělíš 8, kdybys to chtěl jako... Víš co, vem si, že ti dají na zrče, na dají 2 kila. 25, no. Jako, je to drahý jak svině. No jako za ale... tu fotku to stojí. <laughs> a ty, a ti lidi. Musíš, mm. musíš si tam udělat nějakou spolupráci a vzít si to do letadla, vyfotit se tam s tím a, s tím kapitánem. <laughs> tak tohle je Pepa, vole, a Kapitán děkujeme. doporučuje nové jo, jo žvíkačky, jo, jak se to jmenuje, nějaký ty. ty to by mě zajímalo, ale tak co, je takový achievement už, že jo? Jo, já, říkal jsme si, že jako vlastně... Co, teď? <laughs> no, právě. Co teď, teď to chvilku jako... Víš, jako myslím si, že dlouho nepohatím. Jo, a tak jako, jako... I, čiž jsme, říkali jsme si, my jsme, já jsem ještě neletěl, hrozně chceme to už se na to složit. Chceme se na to složit. A právě už jsme si říkali, kde by to bylo, ale jsme se jako dívali na nějaké ze vzdálenosti a říkali jsme si, jako, že jsme se bavili. Co když jsme přijeli jako do Vegas a udělali si jako s kámoši a takový to, a pak jsme to počítali a já. to jenom za ty letenky vol milion a půl. <laughs> jako. To... To jsme řekli, a co třeba do Brna teda? <laughs> Z Ostravy do Brna, vole. Víš co, tohle bylo, tohle je totiž, to ještě bylo vrtulový letadlo, jako ono bylo, vole, nám to, nás jsme přijížděli k hotelu a tam stál Miraj a vole odchytě jsem říkal, to je moje vysněný letadlo, to stojí 150 milionů. Mm. Takže jako ono to je nějaký, vole, dobrý letadlo, ale je to ještě vrtulový a pak tam my jsme koukali. Ty jsou no, vždy, ty no. Ty a to bude větší bomba. A oni taky mají větší dole, že jo, ale jako do Vegas to by se ti asi. A tak když si kopíš vlastní letadlo, tak jako nepotřebuješ letenky, ne? ne, ale stojí to Uf. 150 milionů vole. to máš vlastně infinity vole. A... ale ta udržba tak něco stojí no jasně to bude Kápeš, tak to je jak loď jo. když máš loď, tak ta loď stojí třeba 4-5 milionů ale dáš půl milionu ročně za to, že někde parkuje kámo, prostě. já mám takovou smulu, říkám vole, že já kdybych si koupil loď tak se ten den rozmrt kámo, mám takový štěstí, že v ní přejdeme Gregor vole. Kámo? <laughs> jako, nevím no. jako, co bys chtěl? Letadlo nebo loď? asi loď. Takhle, kdybych, vem si. Záleží, jak no, no, je to nějaká no, no, tak, tak, jako by vem si, že to letadlo stojí 150 milionů, když jakou loď máš za 150 milionů, kámo. Lamborghini. <laughs> Pořádnou <laughs> loď. Jo, jo, tak jsou ty i Lamborghini, jak ty, <laughs> jo, jo, ale dobré, no, tak vole, asi to nebude, vole. <laughs> škoda loď. <laughs> no ale to jsme, to jsme kámo připomněli, jsme, my jsme kam, a Anička, kamarádka, její táta má prostě takhle, takovou jako menší jachtičku, vole. Tak jako a ty. Ferrari, aha. <laughs> Neptej se. Ferrari ship. A my jsme na tom byli na týden minulý rok s ní, a na Korfu. Zrovna když se tam hořelo, ty všechny pralesy. Mm. A teď prostě my jsme byli na večeři a vle, teď začne na, na to iPhone. ty upozornění. Ty by prostě iPhone. A teď jsme šli z té večeře vidíš, jak hoří ten kopec. A říkali jsme si, jsi na lodi, Tak prostě vole, to neschoří se dneš na lodě, když tak prostě mm. někam odpluješ. vole. To je dobrý, ne? Hmm, tak jako, jak se tam řeší orgány na té lodi? To je v pí... Jaký orgány? Orkány. to no, orka. Nevím. Ty vole, já se fakt stýdím. Jaký orgány, kam? já jsem se, já jsem... A ty. Jakože platba orgánama, vole. <laughs> ne, <laughs> musíš, že tam ten žilůček jezdíš. Tam s Těma žaludkama. A ty jenom kapitán, asi máme problém. – no, nevím, si si... já si chcípneš, prostě. – Asi jo, no. – Tak jako ne, C, ne Nemám zkušenost a nemám, taky ani, nemám. Ani, ani Takže jako... jako 150 mega loď. – Podle mě určitě. – A 300 mega, tak to i to. <laughs> – Jasně. – OK. – Jedno letadlo, jednu loď. Musíš se na tu loď nějak dostat, no. Musíš to vybalancovat, důlema. a koupit třeba zapadne vrtulník a loď s heliportem. Tak jsem chtěl říct vrtulník a já BINGO! Kámo, vrtulník by byl dobrý, ale jako o tom Kobe Bryant, ty všichni umí v těch vrtulnících. I Kellner. Uf, třeba to je nějaká vrtulníková konspirace. No, tak oni si myslí, že vole, Kobeho Bryanta z**il Illuminati, a co by z něho měli, kámo? Nevím. No. Já taky ne. Nohy by mu ukradli, vole, aby mohli. To už byl celý, roz... celý rozbitej, co by s těma dělali, chudá. Já nevím. Ale já jsem viděl video na TikToku, jak vrtulník letí prostě někde nad horama a přestane mu motor motorovat. A ono jak to padá, tak ti to dostáčí tu vrtuli a ty jakoby můžeš ještě kus doletět, to mi přišlo hrozně hustý. Že prostě jak padáš, tak ten vítr ti to roztočí tu vrtuli se samovolně. No, Takže... A někam jako jsi schopný s tím doletět. Ale ještě je trošku šajna, jako zachránit live. No, asi kámo, viděl jsem tady dokument, byl o tom i natočený film, kdy bába prostě letěla... Pod kořenem. Pod kořenem, To už, je, kámo, už dávno, to oh. víš. Budíš ti země lehká. Já... no, země nevím, kámo, to by... ty ta si určitě řekla, že nezakopou do země, vole, hlavně. To by, oh shit, už končím. Kámo, kámo. A kámo, i byla... ženská jela prostě v cestovním letadlem a nevím, jak se stala nějaká nehoda, asi do toho u... narazil blesk nebo něco letadlo se rozpulilo a ona v té sedačce vypadla do džungle a přežila. A nějak se plahočila džunglí a takhle. Bez p***le, Jako prostě, že z letadla letěla, mrzkla to, že někdo no prostě nějaký listí, Se to, nějak se to rozlomilo a ona jak padla, tak padala v té sedačce a dopadla někde do džungle, takže vlastně jako byla pomlácená. Ale real shit, přežila to a je o ní dokument. Hustý. Vím si, že... Se to musela se... za nějakou lianu se zachytit, úplně jak Ví, no jak... prostě to, jako tak vem si, že ona pak jako říkala, že jak se probrala, tak kolem ní byly ještě nějaký ty sedačky plných lidí a hlavou byly v kalužích. Ale prej řekla, že byla furt tak mimo, že to nevnímala. Hmm. A vem si, jaká je náhoda, že vlastně jako padneš takový výšky, ještě v sedačce připoutané pro berečaty. Hm. <laughs> ona se pak dostávala z té džungle a určitě byla jako, já jsem tam chtěl. No to tohle, ty vole, já nevím, kolik je. tam bylo, 40-50 kiláků, ještě celá takhle rozlámaná. Oh. A, ona ještě, oh. a ona byla ještě nějakou že studovala, já nevím, opuštěné civilizace a nějaký mm -hmm. zvířata. A říká, že bylo zvláštní, že jak ty zvířata viděli, tak ji nic nesežralo nic, že viděli, že je, prostě taky nechali prostě bejt. Že, Ustý. že ani vlastně, že to byl tak opuštěný ostrov, že ani nevěděli ty zvířata, co ten jo. člověk je, že, že nevěděli, že, ten, že to No tak pr... že ani ty, nežere. Ne, co to je za šrot, kámo? No, takže mě to jako šílený, stalo se někdy něco takového. Jako... Že bych spadnul za tohle, to 50 kliny, Kromě toho, kromě toho, něco, něco paranormálnějšího. Asi ne, kámo. Nebo něco jako takový, že ti to hlava nebere. Jako, že nad tím mávneš ruku, že to neřešíš, a trošku se nad tím zarazil. Nic mi nenapadá takhle, jako, že, že by se mi nějaká takováhle halda stala. Žádná halda. No ne, jako... Nevím, asi ne, no. Hmm. To by jo. Pár jo, ale nic extra. To by tady straší, viď? Ne. <laughs> já, ale už míň, už míň, teď se tady dělal takový rituál, kámo. To musel přišlo, jsem... To přišlo s Honzo a pak to zase odešlo. <laughs> <laughs> to já, jsem to dal na něho, víš, opuštěnou duši. No, je, funguje to tak, že ty vlastně uh, do rohu místnosti hodíš nějaký herzmankový čaj. Teď už tady není, že jsem musel vysát a přestane. No tak protože jako v noci tady jako spíš dole a si že ti někdo chodí po pokoji, že to je halda celkem. Ty byste viděl toho putá. A jo, se tě zapomněl pustit, no, no, takže jako, takže nic ne to, no. jako řešíme tady teď hodně jako takových třeba, třeba UFO, na to věříš nebo ne? Na UFO? Věřím, že jsou nějaký jako mimozemský civilizace, úplně nevěřím tomu, že by jako jsem tak jako lítali a my bychom jako... Jako nevěříš, že tady lítají jako sondy? To já myslím, že jo, to jsou ty letající talíře, No že? ale myslím si, že jestli jo, tak jako... Hele, jestli, já jsem, jestli nějaká civilizace, tak vyspěla. já jsem o tom někde o tom někdo mluvil. Uh, že jestli nějaká civilizace tak vyspěla, aby nás mohla spozorovat a my ne, a mohla sem doletět a koukat na nás, tak by za prvý, podle mě, kdybych jako viděli pro to důvod, že by možná nějaké našli, tak by nás zlikvidovali během dne a za druhý si myslím, že jako by byli schopni to udělat, takže o tom jako nevíme. Chápeš? Jako prostě stealth bomber. A ty jenom <laughs> mezi vesmírny, prostě jenom vidíš, jak se, jak když máš na celnici horký vzduch, ne? Tak to tak se divně, ten obraz se ti tak jako, yeah. tak, takhle to uvidíš na obloze, říkáš si, to to je. A prý. horko. jak všichni se to je v Americe. Všechno Amerika. Za všechno může Amerika, kámo. No, jako nevím. Já, my jsme na tím jako přemýšleli hodně, ty vole. Jestli je možné, jestli se dožijem toho, že se spojíme s nějakou druhou civilizací. Což by bylo cool tam jít na dovolený, víš co? No právě ten, ten typ, co o tom mluvil, a fakt nevím, kdo to byl a v jakém podcastu jsem to viděl. Takže to zní úplně hej, jako, že jsem si to tady vytáhl. Mm. Ale že říkal, že my vysíláme nějaký signály prostě, že do vesmíru, jako radiosignály a různý prostě jako zakódované věci, které by ty civilizace, když na to narazí, tak by měly jako to rozluštit. A jsou tam jako informace o tom, jak jsme vysoký, jak jsme silný, jak jsme rychlí, prostě, jak vypadá chlap, jak vypadá ženská, jako ta anatomie, prostě hmm. nějaká základní. A ten týpek říkal, že je to nějaký jako vesmíro log. <laughs> říkal, hmm. že, že to bychom vůbec neměli dělat. Že prostě, jestli to nějaká celé zase najde a rozluští, tak nás můžou přesně Nás prostě přiladí a rozbombardují nás jen tak prostě pro srandu, víš, že? Ne, no, jako... já si, že pojď na ten koní, to jsou mrtvé. no, <laughs> víš, tam nějaký šestí měři, měři, prostě. Tím, no, oni co jsme z nich měli, no. <laughs> Ty vole. A nebo prostě, víš, oni třeba nemají psy a chtěli by psy, tak nás prostě vyhladí a vezmou ti vodopád. Oh shit, kámo. A nedají tak... ani za něj 37 milionů, kámo. No, ale, co bys takovým starým dědečkem udělali, kámo? Kolik myslíš, že už mu je? 12. 8, 9. No tak, to... kámo, to je pohoda. No, to si říká všichni, ale už je to dost. Hm? No. Tak jako, má před sebou ještě třeba půlku, vole. Jestli má 8. Já doufám. Doufám, že tak ještě tak třeba 8 let. Hm. A ty. Díky, kámo. Jo, dneska jsem ho viděl, kámo. A... Je ještě fit. <laughs> je, neřekl bych, že je to stařeček. No, ne, tak je to tím, že má fot dobrou náladu, víš, co je to retriever. A ty. <laughs> <laughs> asi jo. <laughs> no a co teď hudba, kámo? Jak se v tom cítíš? Jak se cítíš teď uh, v hudbě? Protože ty jsi měl teď ten, uh, jsme se viděli po té premiéře zase po Perte, Ten ten single Cool. No. Že jo, to bylo, to jsem, podlohy době, to jestli, jak se teď v tom cítíš? ono tý... se to celkem změnilo od té doby, jak jsme se viděli naposled. To jsme se viděli ještě, jak jsem s bráchou natáčel. A to vlastně se ta hudba úplně změnila. A celkový vlastně. styl vydávání a všeho. Já přišel TikTok, že jo? Prostě business, TikTok byl business, game changer, business, ne? Business funguje úplně na kolem té hudby. Ale dobře se teď cítím. Jako vlastně mám už takový, je úplně jako jednoduše řečeno, mám už takový čísla, že vlastně nemám stres ohledně toho, jako abych měl něco vydat, aby se to udrželo, nebo abych volem měl co dát, prostě jako, vlastně jsem v klidu a mám čas tvořit a mám, mám na no, ten klid a cítím se hrozně jako hrozně dobře v tom, že vlastně víš, že vlastně jako, jsem vydal album v půlce března a jakoby, nechci vydávat nic do dalšího alba, nevím, jestli tam půjde nějaký single ještě, ale jako, vím, že nemusím. Ne, jako teď nemusím rok asi nevydáš, ne, do konce roku. Asi ne, Možná IP. EP. Mm -mm. Ani Jestli něco, tak single... Mm -mm. Mm -mm. <laughs> Hele, jestli něco, tak když jako se mi povede udělat nějaký fakt super single, který třeba mi nebude sedět do toho alba příštího, co bych chtěl dělat, tak to pustím ven. Ale jako plán je takový, že prostě sbírám tracky na album teďka. No? Mm? Takže tak. Ale jak za třeba, hmm, jak zvědával, vydával, jako by když jsi, vy jste s bráchou začali podobně? On dřív. On dřív, ty pak jakoby to. Jak vnímáš předtím, jak se to změnilo, jak ty jsi, jak se veně vydával a teď, teď, se v tom cítíš jako už dobře, ne? Už je to, jak kdybych já točil videa. No, prostě. Takhle, takhle to k tomu přirovnávám, to nevím, kdo mi, to možná říkal brácha. Takhle, okay. že mi to dokonce to přirovnání. Okay. což je dobrý přirovnání celkem. Je to, už zatím tím jako nepřemýšlíš, prostě si to. Mm, tam je ten ještě rozdíl, že vlastně jako ta hudba je podle mě specifická v tom, že ty uděláš vole, čtyřnásobek, než ji vydáš reálně, chápeš? Nebo jako já třeba. Jsou mm -hmm. lidi, kteří jako asi většinu vydávají, ale myslím, že většina je taková, tle, že vlastně já udělám prostě na album 40 věcí a vybereme z toho 12. Prostě a ty pak vydáme. Jako, a zbytek už se nikdy nevydá, prostě pravděpodobně. Nebo jako vrátíme se k ním, zjistíme, jestli jsou dobrý, nejsou dobrý, nebo jako jestli nás baví, nebo nebaví. A podle toho vydáme, nebo nevydáme. No. Ale pro mě, chápeš, pro mě většina toho roku je, že já prostě ráno vstanu, jdu se zasvědčit a jdu do studia. A tam jsem, Buď to udělám track, nebo neudělám track. A... Ale prostě jdeš tam jako do kanclu, prostě do práce. Hmm, vlastně jako jo, no. Vlastně jo. A, a většinou, ať mám nebo nemám náladu, prostě to neřeším, jdu tam. A buď to tam fakt zjistím, že jako někdy se mi stane, že to, že nemám na to náladu, mě dovede k nějakým jiným jako postupům nebo nápadům a vlastně jako stvořím něco tím pádem jiného, dobrýho většinou, anebo prostě fakt tam zjistím, že na to jako nemám dneska Víš, že hodinu, dvě sedím, prostě něco hrám na kytaru, něco klikám do kompu, něco píšu a pak zjistím prostě sra***** jdu domů. Někdy mm. tam jsem 6 hodin a udělám prostě jako vyprodukuju si, vyprodukuju si hudbu, udělám si, napíšu si text, nahrávám si tam, mám prostě jako a to, je věc, to prostě, ale jedu, snažím se jezdit, no. No, no vlastně celkově, jak, jak, jsem třeba před pěti lety, tak v té hudbě nebylo tolik peněz. Až teď, jako, ne, no. no, že mi teď přijde, že vždycky, jak byli ti interpreti, tak říkali, že oh, mají hodně peněz, že jako, interpreti neměli nic, kamo. Jako, no, tak to mohlo, mělo... přijít Bugstrix a jít si kopit label. <laughs> jako takhle to mohlo <laughs> <laughs> být. Ale tak dneska... ten to může udělat furt, podle mě. Vole, no, jako. to může udělat i teď. Ale kámo, jako, že třeba teď máte podle mě neskutečně moc zlo. i Byl ten Game Changer to Spotify jako takhle? No, tak Spotify, víš co, já se na to dělám z toho pohledu, že vlastně když Viktor vydával v roce 2019 Černobílej svět, což byl jako přelom vlastně mm. té nový éry, to tak beru, tak já si pamatuju, že on nějak, nevím jestli hned, nebo třeba do roka, ale měl 300 tisíc měsíčních posluchačů. Hmm. Možná do roka, to bylo nějak tak, to jsem řešil, když jsem se stěhoval do prvního svého bydlení. A on měl nějakých 300 tisíc a já jsem na to koukal, říkal jsem si, kámo, jak je možný mít 300 tisíc. To je tolik lidí. A dneska, jakoby, um, mě, já mám nějakou do, do, do toho, do, do appu, že mi aplikace jako Spotify for Artist ukazuje jiný číslo, než mi ukazuje, ukazuje profil a nevím, co je real, ale na profilu mám 265 a na, tady v té aplikaci mám 317. Musím někomu zavolat ohledně tady toho 50 tisíc lidskýho, vole, přepočtu, ale anyways, i, i kdyby 265, tak prostě, jakoby mám, Pěkně to číslo, kterým jsem si myslel, že to je úplně nedosažitelný a kluci mají prostě 800, 900, ten se dostal přes milion. Já jsem se no. teďka začal bavit hodně s Mikolasem, který je vlastně Čech, ale dělá hrubu anglicky a to má milion a půl. Prostě. to eurovizi, ne? Hmm. Mm. Super týpek, pak ho mám hrozně rád. A on má milion a půl a vlastně jako říká mi, no ale prostě já se zas pak změřím s někým, já se změřím, vole, s víkendem a on má to. Mm. Já říkám, jsem je ho úplný, víš, jako že ale myslím si, že prostě víc lidí začalo poslouchat tu hudbu přes ty digitály mm. a tam jsou nějaký peníze a tím, že, tím, že se zvětšily ty čísla v tom repu, tak se zvětšily peníze za booking mm. a, a v tomto podle mě celý stojí jako pop, jako klasický český pop Marek Stracení a tady ty lidi ty měli love už v době, kdy jako chápeš, Krištof, prostě ty dostává. Jo, to jsou jako... ty rádiovky, radiovky, že jo? No, jasně. z toho je hodně lov. Ale oni ty lové jako za, za, koncerty měli dřív to, co jako, to, co teď je v tom repu nějaké. Já, já nevím, kolik ty skupiny ty vole můžou mít lové. Já jo. Kolik? Tak jak si typnu? No. Tak 500, 600 táců. Dejme tomu někdo, no. To může, už nejsou malé lové. Může to někdo Ale dostat. Jej, to já, kolik dostává, být ten zpěvák, ne? Ale to asi záleží na tom, jak to má která kapela nastavený, chápeš? Něká, no. Nějaká, kapela je jako, že ta kapela je ten člověk, a, a, ty, ty, ty lidi okolo jsou jako muzikanti, kteří s ním hrajou, ale netvoří tu hudbu. Takže on jako vlastně celou tu hudbu a má peníze z digitálu. z tohohle koncertu oni dostanou nějakou platu. A nebo je to fakt kapela, jsou to čtyři lidi a prostě tvoří tu hudbu společně a dělají to všechno společně a podílejí se na tom společně, tak prostě se dělají, no, čtyřma. Jako. Hmm. A prostě o tom, jak se to jako, jak, jak, to vzniká vlastně, jak se dohodne. Ale já si neukážu představit, nevím, jak bych vyplácel třeba bubeníka. Jo, nebo prostě. Jako asi nemůžeš tam dělat rozdíly. No. Tak to my to teď řešíme, chápeš. Já jsem teď vlastně jsme udělali album, to album je jako moje, psal jsem ho já, producent Filip, který s náma hraje na basu a můj manažer. Takže o ty peníze z tohohle se jako takhle nějak dělíme a podle toho, kdo co udělal, ale pak prostě jsem to furt já, chápeš, je to postaví na mém méně a jsem prostě tady od roku 2019, 18 jako si vybudoval nějakou vlastně jako značku a to je to, co bukuje ty koncerty a, a kluky jsme vzali jako hudebníky prostě. Takže hmm. Oni řeknou, my chceme tolik za koncert, já řeknu, jo, to je OK, a prostě každý dostává jako fix za mm. koncert. No. Mm. no. je to trošku ale jako nevděčný řemeslo, mi přijde. Je to těžký. Jak to, jak to záleží, jak to vezmeš, no. tak uh, ty zase musíš jako vzít v potaz to, že takovýhle, to není třeba zrovna úplně příklad mých kluků, se kterými teďka hraju, ale je spoustu lidí, kteří jako to, že hraješ s Benem v kapele, neznamená, že nehraješ někde jinde. Jo, oni mají třeba, jo. že takhle pendulum se čtyřma kapelama, když pak dostaneš pár tisíc za koncert v každý, máš těch koncertů 8 měsíčně, jako můžeš udělat, já nevím, 70, jako na tom, že prostě hraješ a vlastně nemusíš tu hudbu tvořit. Jsi šikovný uh, instrumentalista, tak prostě jezdíš mm. na koncerty a do toho máš nějaký job, prostě děláš něco. Většina tady těch lidí jsou jako ještě producenti k tomu, že jako tu hudbu produkují, mm. ale sami jako nevydávají. Mm. Když jsi šikovný producent a jakoby to znamená, dostaneš se jako na nějaký zahraniční sessions a tam si prostě uděláš nějaký procenta jako z nějakých zahraničních tracků, tak si můžeš dost vydělávat vydělávat jako víc než lidi, co tady dělají na sebe jako hudbu. No. Hmm. Tak ono je celkem krutý, že dokážeš si představit, že třeba z přehraní na TikToku bys dostával ještě by cash? To by bylo mega ústý. To je. už by a ty jenom. <laughs> <laughs> to by bylo letadlo i jachta. Kámo, to je dost možný, protože představ si, že třeba Taylor Swift, to kdyby dostávala ještě z přehrání na TikToku, ty. Ta by měla všechny ty letadla. No. Ona, by letadlo, ona by byla letadlo, Ona by byla letadlo. Ona druhu je letadlo, ty vole. Tak ona furt lítá, že? Ona jo, lítá, jo, jo. ona nejvíc netišťuje na světě, jo. tak ona furt tam a tam. Jo. A Swifties. No ale, ona, ona, ona chodí na koncerty. A chodí s ním fotbalistou fotbalistou. – Ona má jednoho fotbalistu z amerického fotbalu, Aha. NFL, a vlastně ona začala chodit na ty zápasy, a kámo pak zviděl, jak oni pře... <laughs> kámo, a vlastně uh, zviděl, že byla třeba porada těch týpků, byl Super Bowl, a oni pře... uh, uh, přepínali kameru na ní a na ně, na ní a na ně, a ona má pí... co s tím obno dělat, že? A ona má fakt tak toxický fanoušky, já o tom jako takhle ne, oni mm. říkají, že nesmíš se do ní pustit, mm. roz... No to je, to podle mě to je, brutální kult, je jako jako až takhle? No. Ne, určitě. Jako je to fakt Na mě tak... videa, jak se nějaká, jak se holka úplně rozbrečela a, a, složila na koncertě, protože zahrála jí oblíbený track a psala k tomu na TikTok, že prostě nevím už co, a to je fuk, ale prostě tam leží úplně v kolenou, úplně se cuká, úplně brečí, jak kdyby bylo nějaký médium se z ní stalo a ty kamarádky tam takhle držou, A pak skončí ta pířička, ona jako... Ty vole, to je tak, tak ona je podle mě už začíná být taková star, jak je Michael Jackson byl, víš, taková jako ultra. To mě ani říkej, ty vole, Michael to Jackson, neříkej, jako, jako, tak... Michael Jackson aspoň jako hudebně na tom byl dobře fakt, chápeš, jako. Jako myslíš, že není na tom hudebně, já se třeba v tom tady do dokážu říct, ty vole, to vůbec do toho nekecej. Jako myslím si, že Taylor Swift má asi jako, tak chápeš, má broský čísla, vyprodá obrovský koncerty, má to svoji cílovku ale jako Přeši si někdy text, vole. Jako ona, já jsem to taky na mě jako na TikToku, že ona, ona někde dala, že you wouldn't survive an hour in the asylum I was raised at whatever, mm. něco takový, že prostě nepřežiješ v blázinci, kde jsem byl vychována. A to je fotka toho jeho, jejich rodinného domu, prostě takový ten bílej velký americký dům s těma sloupama, prostě jak White House, ty vole. Mm. Ech, nevím, tak je to nějaký umění, no. Já asi nejsem taky dost Myslím si, že nejsem dost. Můj osobní názor je, že je to sra... A můj profesionální názor je, že uh, nevidím do toho tak hluboko, abych věděl, jestli to je na schvál nebo nebo jako ne to. Ale v porovnání s Michaelem Jacksonem, tam to jsou, jako to jsou fakt dobrý tracky, jako co dělal Michael Jackson, no. Jo, tak to je jasný. Ono je třeba krutý, když si představíš, jak byli slavní bez těch sociálních sítí. Hmm. A to je krutý. No. Jasně, o to víc podle mě bylo těžší se k té slávě dostat, ale pak jakoby udržet si mohlo být o to jednoduše, že vlastně jako není každý měsíc tady nový TikTok, jako TikTok track, který zboří hit parádu do sračky. Když prostě Michael Jackson byl na topu a byl si jako, pakit. Huh, prostě. No, něco vydám a zahraju to v rádiu. No, jakože krutý. Jednou za tři roky vydám, víš Eminem prostě, no, tak jsem sedm let neudělal moc, jako. No. Udělám ho jednou, ne, vole. Mm. Jako muselo to být krutý, jako být, že tu dobu by jsem chtěl zažít, jak třeba dělali oni koncerty nebo jak jezdili a vlastně byl nějaký plagát a oni. Bude tu Eminem. Víš? A všichni. Jdeš z tu... vlaku a vidíš plagát a... že jako oh shit. jsi ten na, na ten plagát, bude tu Eminem, kámo. Jdeš mu na pevnou linku zavolat to kámošovi, jo. Nebo mm -hmm. prostě jdeš klepat... Jo, no, muselo jako to, jo, mělo no. to něco asi dostat, bylo to asi těžší. Musel to být hrozný vosar, jako můžeme být rádi za to, jak jsme máme vole, obzvlášť tady jako my. Vlastně. šel i... si za nakonec vesnice a modlil se za doma, kámo. No, tak to jsem, já jsem tohle ještě i zažil jako vlastně, že, že jsem, že jsem chodil za kamarádama jako klepat. Je Marek doma? Mm, jo, tak. Ne, Marek má vorbal. No nebo jak jsi se ptal už můžu tu přespat? Jasně. Zeptej se ty. Paní Marková. No, <laughs> takže jo, dneska už je to jiný, no. Nebo nevím, možná neznám, není, já nevím. Neznám, hele, neznám žádný takhle mladý děti, abych jako vlastně věděl, jak to funguje. Myslím, že to bude dost podobný, Ale jenom v tom, že prostě. Hm, ty to napíšete na. Nevím, na TikToku. Na Snapu. Můžu u tebe spát? No mě třeba jako děsí, že já jsem třeba na mobilu dost, teda, Jáky, co ty, hodně. a je to hrozný. Mm. A někdy třeba dělám tu nejhorší věc ráno, že vstanu ten telefon. a otevřu ho hned a vlastně jako teď jsem Defič, se přistil no. v jeden den, že jsem chtěl něco dělat a trvalo mi to, k tomu se dokopat do tří odpoledne a vlastně jedu v metru na mobilu, jedu mm -hmm. prostě v tagu na mobilu, vlastně furt jsem na mobilu a říkal jsem si, to je už nemoc, kámo. No je to jakoby dopaminová nemoc, že je prostě potřebuji to. A že vlastně jsem si zkoušel, kolikrát za ten den ten šťastný, jo? A říkám si, ráno, čil, Odpoledne, ne, a večer jsem úplně v píči, jako úplně v per... A říkám si, jak, by, jak že třeba mě říkají, že ten Survivor je na hovno, já bych do Survivoru nešel a šel bych tam jenom kvůli jedné věci. Jít od toho telefonu hmm. pryč a třeba, aby se mi dobil ten mozek. Jenomže že ty se vrátíš, otevřeš ten telefon, a, a, a já. Tolik editů na oh, TikToku? Oh, to oh, jsem já! Oh, Kámo, no? Oni ze mě udělali sound. Oh. <laughs> oni z mého brečení udělali. Ne! <laughs> Kámo, je to takový, to já, já jsem Jale. ještě přemýšlím, jako chtěl bych ten mobil omezit, ale je to těžký s tím, že Oni říkají, no tak ty na tom mobilu musíš být, když na něm pracuje. A je to trošku tak Musíš a nemusíš, ale... no. Pro mě, pro mě největší jako strast tohohle toho. Já nemám problém s TikTokem vlastně, jako, že na něj nelezu. Já jsem se ho odstranil z homepage, takže na něj jdu jenom vyloženě, když se jako napíšu. Toto, což je docela dobrý, protože musíš udělat ten extra step a to ten opičí mozeček jako by nechce dělat, jo? Mm, takže už tam nejseš tolik na tom TikTok. No, jenom, že prostě jsou ty rýlska, jo? Takže já jdu přesně, ty mi napíšeš, já ti napíšu zpátky, swipe hm? mm. tady máme a jedu. A došlo to se mnou tak daleko, že jsem si stáhnul jako opal, to je, jako reklama, taková prostě jako blokovací aplikace, že si nastavíš jako skupiny aplikací, jaký screen tam, tam můžeš mít, to zablokuje. A dal, nastavil jsem si tam, že vždycky do desíti, do rána, mám prostě zakázaný Instagram, zakázaný TikTok. Uh -huh. Že vlastně můžu na telefon, můžu prostě na internet, jako když potřebuji něco hledat, můžu si psát, jako když potřebuji řešit věci, volat všechno. A ten Instagram je prostě do deseti do rána zablokovaný. A to mi pomáhá v tom, že vlastně jak ráno vstanu a hnedka do toho nečumím. A třeba mám přesně ten zlozik. zlozik probudím se, otevřu ten telefon a ten Instagram je zašiřený. Uh -huh. tak, tak jakoby ten telefon položím a jdu si ní daní, už do fitka. A pak vlastně, jak ten den jako začnu takhle vlastně v pohodě, tak už to pak není tak hrozný. No. Taky s tím mám ale problém. Prostě je to, je to normálně. Tomu jsme vlastně vězni vlastního telefonu? Vlastní telefon ti říká jenom ráno. Zapni mě. Já bych ho nejradši vyhodil, ale zase, Jaký je pocit, když nemůžeš najít telefon, když ho ztratíš, máš oh, pocit a ty... Kámo, to je fakt závislý. Mně se včera vybil, já jsem včera byl právě v Brně uh, za manažerem řešit prostě věci a když jsem odjížděl, tak třeba 15, 20 minut předtím, než jsem odjel, jsem vybil telefon. A říkám, já se si to v autě a pak mi v autě nefungovala nabíječka. Takže to trvalo, než jsem dojel na nějakou benzínku, kde měli jako nabíječku, tam jsem si to koupil, zapil jsem to, jsem čekal, to Říkal jsem si, ty Mohl jsem, kdybych jako takhle, možná bych to nenabíjel, kdybych jako, kdyby to nebylo třeba v 11. večer, nevolal bych ani se, že prostě ona jde spát a tohle to, tak prostě dobrou noc a jedu do Brna, všechno v pohodě. Přemýšlel jsem o tom, jestli bych jako tu cestu jako bez toho telefonu, jestli by mě to jako nevadilo. A vlastně, já mám hrozně screen time na tom, že mám navigaci někde, že jo. Jenomže to je prostě, to je prostě, že zastavíš v tom autě nějaký koloně, a přesně jsem se včera v koloně před Brnem jsem měl 2 -3, 4 hodin do Brna. Co máš dělat v té koloně? Co tam máš dělat, když to fakt stojí na místě, máš jako turovat auto nebo čím mět po prostě vytáhneš ten telefon a jedeš a jedeš a jedeš a, jedeš a se mm. ti vaří ten mozek. Nejradši bych byl, kdyby byla nějaká jako aplikace nebo možnost, že prostě z toho Instagramu ti to ty odstraní. Ty dneska jsou ty krátké videa vlastně nám všem zničili život, no. Jako je fakt blbý to, že já na ten TikTok fakt nevlezu, ale na ten Instagram chodím jak kvůli zprávám, tak kvůli nějakým postům, tak kvůli tomu všemu možnému. A prostě, když tam jsem tak už na motace na týdlské, tak jako jednoduchý vlastně. Že? Jsme fakt opičky, no. Bylo by dobré, kdyby sam, sama ta aplikace to zakázala a řekla, hele, budeš tady jenom pět no, hodin no, denně. Tak to oni ale nikdy neudělají, že ne, nikdy, protože tam bude tolik placeného obsahu, že jo, z čeho můžu vydělat. Kam tak, kolik ten týpek, ten CEO toho TikToku, musí mít keše. Všechno. Všechny. Kam? Chtěl, bys, chtěl bych vidět jeho jachtu. Ten on jachta. je jachta. On prej. Teď budu jachtu. Ty jako jsou to takový, chtěl bys tolik uh. peněz? Já si myslím, že... Tak to pak tě asi ne, už tě nemůžou zajímat ty peníze, už děláš něco prostě jiného. Jako... Máš tolik peněz, že musíš si najít něco, co tě jiného naplňuje. A proto vymyslel TikTok. A jak co jde na TikToku a jde bomby prostě. No, tak jako já se vstavím, že on ji nepoužívá. Asi ne, no on určitě ne. Hmm. On to musí vidět, jak je to nastavený. Jestli pamatuju, jak to tady začalo, bylo to musicly, ne? Mm -hmm. A to, to mi vůbec nebavilo. Jako vůbec na to koukat. A ten TikTok, jak tam pak naházelo tuny obsahu, tuny seriálu. A Aha. víš, jak někdy rozkouša, nějaký <laughs> video. To se, to se <laughs> mě a ty, na ty party, a ty, kde je ten pátý part? A není tady žádný to. To nedělám, to je pro můj, pro můj opičí mozek, je tohle moc práce jako na zábavu. To, jak, jakmile nevidím v komentářích part 2, Jdu dál. Jo, to je vlastně pravda, že někdy už, jako když už mě to fakt zajímá, najdu pár dva. Oni prostě jako fakt vypimpili ten algoritmus, no. Jakože, jakože to, jak ti to nabízí ty věci, které vlastně... Nevím, no, prostě je to... A právě ten opal mi vyhazuje jako po čtvrt hodině, ne, když strávím hodinu na, na, Instagramu nebo na TikToku, tak mi to každou čtvrt hodinu potom mi to vyhazuje. Jdi do hmm. A musíš pak zahrát nějaký kód ne, abys mohl pokračovat? – Prodlužují se mi časy, po kterých to můžu jako… – Aha. No. A když pak už chceš úplně tak vyhrnout, můžeš tu aplikaci. <laughs> <laughs> že jo? <laughs> – To jsem ještě, tak jsem se nedostal. Tak hmm. tak deep nejsem jako naštěstí. Ale víš, že prostě jako mě třeba hrozně vadí. Já mám doma vanu a když se jdu mate, tak se vzmu ten telefon sebou a něco tam Kano, prostě… – Kámo, to vůbec neříkej. – Tak a čum a, ten, a vždycky, vždycky mě úplně dojde tady ten moment, že prostě mám schnilej mozek, když si lehnu do vany, na ten, a teď mi vyskočí to upozornění, to opálový. A když se mi stane, že mi vyskočí potom druhý, říkám si, půl hodiny tady ležíš v tývaně a čumíš. A tělo jako, rozteklí na, na será. v tom šampónu. Co jsi, co, jsi jako viděl na tom, to je, co tam, co tam bylo? No to mi někdo řekl, prý. jsi koukám na TikTok, ty, a já, no, a, on, řekni pět videí, a já. Nic, Nic. a ten mozek, no. Uh. Nevím, proč nám chcou tu pozornost tak dávat pryč. Je to vlastně jako, kámo, legální droga. No. Jako vlastně bezděláci se mají líp, protože ti prožívají furt jako nový adventure. Ty má... <laughs> tak jako ti jsou světlí, že? Ale kámo, kolik se jsem viděl s telefonem můž? A koukal na net, jako. Jo? Hmm? Že prostě vyžebrá někde pár tisíc na telefon a pak si zaplatí na omezený data. A volej, Já si myslím, ne... že každý bezdělák už má dneska phone. Napište do komentářů, bez dělat s telefonem. A oni, já, já, ti z toho od, odbejra, ty vole. Oh no. Hmm, sleduješ teď nějaký bizar, něco, co tě baví? Ne. Nelži, kámo. <laughs> Hele, já většinou se tomuhle fakt vyhybám. Nebo jako nevyhybám, já jako nejsem na socials, že bych cíleně sledoval nějaký content, obzvláště jako místní. Občas mě něco baví, mám rád. Můj oblíbený jako bizar na českém TikToku je kámo. A zpráťa. Zprátek. Je to zpráťa? Tenhle, tenhle, já to kámo. Kámo, ale to je, já ho viděl jednoho, jednou cítýho hrozně. To muselo být ještě lepší. Kámo, děsil mě. tak jsme ho s kámočím sekli. Kámo, a co on dělá? Co dělá šišla. Kámo, on nic nedělá, ne? Nevím, hele, já se mu nechci takhle jako úplně vysmívat, že si myslím, že je prostě jako nějak trošku má, nemá hlavu úplně správně. Ale to nemyslím, vezli já proti němu nic, mě to jenom hrozně baví, jak on prostě, kámo, hodnotí obchody. No, mm, ujídl ten, tak nemusím. Sedm. Kámo, ty jsi úplně, ty jsi znašel bizar deset. kámo! Nebo a ty, ještě máme rad meme, Ahoj, tady Pikachu. <laughs> <laughs> Víš, co uh, myslejme? dort do p... prostě, uh. vole. Ne, uh, hele, většinou tady ty bizáry tahá domů Anička. Anička kouká na tady ty růže pro nevěstu mm. a tady ty, tady ty, vole... Tak to já ne. Nebo prostě moje holka mi řekla, budeme si jen uh, kámo na vyměnu manželek, tak ležíme. A ona, hej, ty jsi úplně skleslej, z toho a já. Že mi to nepřijde vtipný, že mi to přijde strašný, mm. že mi to přijde smutný, protože jako... Ty vole, no. Já se třeba neřeknu, já, ti mají doma bordel, víš, jak... <laughs> víš, anebo nebo já, <laughs> lol, oni nemají na jídlo, <laughs> jako, kamo, já třeba... To je fakt drsný, no. Jako, že mě to přijde, kámo, strašný, smutný, ty vole, já se třeba vůbec nesměju tímhle věcem, protože já vím, jaký je to nemít prachy, kámo, je to na... A ještě nevím ani, jaký to je mít děti a nemít prachy. No. Mně dneska, ne, ne dneska, předevčírem včera mě z toho byl fakt smutno, protože na mě vyskočilo přesně Rilsko jako mm, promo na, na výměnu manželek. Kde prostě jako jeden poměrně normální pár a druhý úplně v rozkladu, tak to možná bejvá furt, nevím, nesleduju to. A, a ten týpek byl úplný kry jako z toho špatného páru, fakt jako úplně nepoužitelný a hrozně nakládal na tu ženskou. Jakože ty volí fakt jako šikanoval vyloženě. A pak, a pak, prostě v tom, jak tam oni sedí dva proti dvou, vole. Tak ten říká tomu normálnímu typu, říká, co si o ní myslíš? A on, no je úplně nepoužitelný A on tam říká, no víš, jsi úplně nepoužitelná, vole, tohle začal tam prostě nadávat a odešel. A já jsem tohle fakt se z toho nemá dělá zlé prostě, vole, tohle jako... Fuj, představ si v tom žít, kámo. Ty byste měli to celkem je... z do... Dobrý rodinu, rodinu, ne? Jako každý hajka, v každý ty rodině si myslím, že je něco, jasně. ale když to srovná s tímhle, tak se to měli celkem No chvíru. jasně, Hele, naše mm. rodiče jsou rozvedený a od mých pěti, ale vždycky spolu dobře vycházeli. Já na tohle jsem vysazený, protože má jednu dobu měla prostě tyhle takovýho k... přítele. a... a, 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 a to úplně a ten týpek. Ty jsi... <laughs> no to ty vole, toho jsem nepotkal od té doby a, a, a jako... Hm, to, kdybych měl kámo, no to je fuk, to asi není úplně jako Dobrý řešit veřejně tady věci, ale fakt jako to nebylo dobrý. A jsem na tohle chování fakt jako vysazený. a dělá se mi z toho úzko, dělá jsem z toho zlé, kámo, a mám chuť, vole, šlapat po hlavách, jako se svýma, vole, 70 kilama. Jako kámo, celkově mi přijde uh, zvláštní, co mi občas já nevím, když to slyšíš uh, od těch holek někdy, nebo co jsi jo. slyšel. A kámo, je strašný, když uh, jednou jsem je, to bylo to minulý rok v létě, a, a to jsem si s jinou holku, a ta řekla: No, já měla čtyři vážné vztahy a každý z nich byl násilník a to a já. A jakože. Co máš říct? No, já si říkám, že říkám si, jaká je procentuální šance, že uh, trefíš čtyři retry? a, a zůstaneš? asi, asi, asi jo, no, asi větší než bys čekal, kámo. Jako nevím. myslíš? Nevím, já nevím. Jako nemyslím si, že když se jako podíváš, tak každý ten vztah, co. Tady jako řeším vlastně vztahy řešíš celý život, furt mezi lidský s kámošemi. Takže je to vlastně věc, kterou řešíš permanentně. kdo jako ty vole, no, kdo to a řešili jsme, je fakt tak hrozný jako najít pár, který se má fakt rád a jsou k sobě jako v respektu, nebo tam musí být vždycky nějaký jako šílený věci. Zase si myslím, že zase by si měl prožít nějakýho respektu. I ten kluk by si měl prožít. Já kdybych měl všechny holky super, tak jak, jaký jsem? No a nevážíš si pak, přesně to jsme řešili, nevážíš si pak toho, co máš, jo. Tohle je nějaká taková ta jako... Potřebná, potřebný zlo vlastně jako pro tvůj růst mm. asi. Ale... No, nevím no, tak... Mm, je to těžký, protože chápeš. M, to je většinou jako oboustraná věc. Nechci říkat, že to, že pro Boha někoho doma někdo mládí, je jeho vina, to je rozhodně ne ale v těch, m, m, jako, v těch míň... Myslí, že máš tu mapku a budeš mít jezik tomu je kámoč, že, prý. máma dostala klebe, dobře i tak. Že, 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 vole, on tě bije, jo, no, a jak vaříš, vole. Mm. Ne, a, mm. prostě to si nikdo že jo. Kámo, to a, se... a... ta si stala, já bý... <laughs> Ale takový ty jako míň vážní věci, a že si myslím, že prostě, když se potkají dvě osobnosti, které sobě nesadějí, tak se jakoby podporují v tom špatným navzájem mm. a pak se to eskaluje. A vlastně ani jeden z nich není takový kryp, jak se zdá, dokud prostě ten jeden začne toho druhého mlátit a tady ty věci. Tak ani jeden nebude takový, jak se zdá, ten vztah v něm možná probouzí jako věci, které prostě, a pak když se to odejde, tak vlastně docela v pohodě, docela v pohodě kam. A proto většinou si říkáš, ty vám v pohodě kámoš, proč je takovýhle, jako, proč je prostě na, na, jako na ty holky. A pak si uvědomíš, že vlastně jako vůbec nevíš, jak ten člověk jako vevnitř jako funguje, co, co si zažil, co a proč funguje nějak ve vztahu. Jsi taky tak červený jako já? Jsem, jsem hrozně rudý, jsi na kameře rudý. No, má fakt, mám, hroznou alergii, se to. A bereš na to něco? Ne, ono to vždycky přejde. <laughs> Třeba v září, v říjnu. <laughs> no, jako je to pravda, protože jsou zase jako lidi, co se v nějakém stavu chovají jako fakt napí. A pak najdou toho správného partnera, jsou Já Já jsem se půjdeme k těm alergiím teďka. Ne, alergie až pak, kámo. alergie <laughs> pak začne řešit ty alergie, neby. Nebo ty, jsi, jako, dokážeš si dát ruku na srdce, že se vždycky chová dobře v tom snu? Ne, ani ovno. Ne, ale přesně to je ono. Podle mě, jako pak jsou, to je můj minulý vztah. Tam prostě, já si myslím, že uh, prostě jsi nekompatibilní s tím člověkem a tebe trigruje, co on dělá, ale jeho, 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 jemu to spouští to, že ty něco děláš a tobě, ale tohle to spouští to a to je prostě taková nerozpletitelná síť, prostě rozejít se. <laughs> Čau. No Jako rozejíce se, kámo, je na za mě z nejtěžších věcí na světě, ale už asi čím se starší, je to lepší. Je to těžký, no. Ale třeba po čtyřech letech se rozejít. To jsem ještě nezažil, a, mm. ale vždycky je podle mě nejtěžší jako to uvědomění toho, že fu, tohle asi není dobrý. Mm. Asi bych se měl rozejít a pak v tom měsíc, dva, chodíš a říkáš si, ale ona se teď chová. Kámo, to je vždycky nejhorší, jak ti lidi to vždycky Není to teď tak jak hm? Jaký byl třeba tvůj rozchod? Jaký byl? Jako byl to těžký? Já jsem dlouho byl v hlavě rozejitej. Hm. Vlastně jsem se na to jako připravoval a, a připravoval. Uvažoval jsem o tom poměrně dlouho, protože jsem věděl ta poslední tři, tři měsíce toho vztahu, že mi ten vztah jako fakt nedělá dobře. A jenom jsem jako přemýšlel o tom, nejsem to já, jako, mm. není to jako moje vina, nemám začít něco dělat jinak. Pak jsem šel na nějakou na nějakou terapii jednu a řekl jsem to té co ona říkala, jestli to cítíte, že vám to není dobře, běžte z toho pryč. Mm. Říkám, aha. A do týdne jsem řekl prostě čau. Mm. A um, <laughs> nevím, bylo to, bylo to, zvláštní, jenom pro mě tím, jak jsem jako o tom věděl díl, tak to nebyl jako, není to takový to, o, teď, jsme, teď nejsme spolu, já jsem jako dlouho, uvědomil jsem si, že jsem se na to dlouho připravoval, jak jsem se na to dlouho připravoval, tak prostě pak tě to jako nesejme. Hmm. To z nich fakt jako vypočítavě já z a, Kdy, ale... a je, teď jsou Vánoce, tak ještě počkám. No to je nejhorší. To, to já... tak ale většinou vyjde na Vánoce nebo no, na, rozky. Mně na to, mě to, mě to, mě to vyšlo na zkouškový období první, na, na no, takže. Nebo ne moje, ale její, že jo. Takže prostě. A dala to aspoň? Dala. Tak vidíš. Jenom, já jsem, ona, ona, ona to z mě nějak dělá, říká, ty se chceš se mnou rozejít a říkám, jo. A ona, oh. a říkám, hm? Tak na, tak no, dostaneš samý jedničky. Už jsem, <laughs> <laughs> ale už jsem, už jsem prostě nemohl hád, chápeš, tak to by byl fakt, už to by bylo jako fakt zlý, kdyby ona se hmm. mě chceš se rozejít a by byl jako, no, ty vole, to jsou nejhorší takový lidi. Kamo, to je ještě za mě horší, než tam ten, co ti to neřekne. To je ještě hmm. o level ještě horší. Co ti vlastně lžou, jo. A nebo vlastně už, už pak si s někým randěj. Už někde něco vymáš. No, vlastně. a, pak, a, a, pak ty najednou. Čekáš, čekáš až, až, to zjistíš, vole. No, a ty to zjistíš a ty. Teď běž do... Ne. No. Ne. ne. <laughs> <laughs> Počkej, tak ty, nebo ty. Teď, a teď se v tom zamotaj. A vlastně to je největší pro ně ta karma, že jo. Že oni jsou vlastně z toho v Hmm, to jsem ten... nikdy nezažil teda. Ale jako... Já jsem se s celkem tak jako minule, jako že já jsem tak jako seděl a já... Hej, to nejde. Prostě. Tak na to. A já, to prostě fakt nepůjde. A jako... Jsem rád, člověk má pocit, že už jako nikdy někoho tak nenajde, jako nebo že to už bude za zlo sám a přijde že vždycky najdeš. Něco. To jsem, to jsem neměl, tady ten pocit. Ne? Ne, no to jsem neměl to jsem nějak necítil. A, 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 měl jsem to spíš, než jsem jakoby, než jsem došel k tomu, že ty vole, asi bych fakt se chtěl rozejít. Tak jsem to měl. Že jakoby, spíš jako z toho pohledu, že když byl nějaký jako větší hádky nebo něco, tak jako jsem si říkal, co když se mnou teď rozejde, co já budu dělat. Víš, že, ale pak když jsem sám došel k tomu, že prostě this is not fucking good, tak jsem tam ten pocit neměl. Protože jsem byl už přesvědčený o tom, že to je pro mě špatný a vlastně jakoby Jdu si zlepšit život. Hmm. Zle řečeno, prostě. Jako jdu prostě udělat něco pro to, ať se cítím tím lípno. Měl jsi, měl jsi myšlenky na to, že se vrátíš back? Ne. Hmm. Tak ne. to už jsi hodně rozhodl. Ani jednou, kámo. No, ten první den večer. Ty jsi to bylo dobrý rozhodnutí, no. No, a pak už ne. A teď ta holka u Ona se na to asi nekouká, myslím, že mě jako nesnáší, že vlastně jako se vytvořila To mě jako přijde, ten... že z každého jako vztahu jsem nikdy neodešel, i když jsem nic neprovedl, že bychom se mohli bavit, nebo... Já mám, je, mám mm, já vlastně jako ten vztah, který vlastně, vlastně asi většina, kromě tohohle, nebo jako já jsem měl jenom tři uh, jako vážný vztahy před tady tím, nebo nějaký vážnější. A vlastně vím, že kdybych v obě ty, ty první potkal, ty dvě první holky, tak jsem jako s v pohodě. Tady prostě vím, že přesto nejde vlak. Jakože já, mě by to asi nějak ne, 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 nedělalo problém, ale to je podle mě takový to a teď jako se nějak ne, nebráním nebo neobhajuju, ale to je takový to, že si myslím, že ta, ta ty si pomůžeš tím, že jakoby si toho člověka jako vykreslíš jako zlejšího, jako horšího než byl tím, že vlastně je to jako nějaký obranný mechanismus proti, proti tomu. Proti ty bolesti. No. no. Proti, proti tomu jako chci to, nechci to zpátky, mrzí mě to, nemrzí, byl to čurák. Hotovo. Hmm. That's fine, jakože ať si to, já to nemám tohle no nebo jako. Já bych třeba nedokázal asi někdy, jak to dělají v těch vztazích, uh, co mají ty veřejný vztahy, pak jít do podcastu a říct, byl to prd. a ne, a to mě přijde, že se pochtěješ ty prostě, že si to, dě, že jsi to nechal líbit, víš, že? pak chodit s takovýmhle člověkem. No a ty pak, jak si chodí a ty, nebudeš se rovně zlobit, když <laughs> se rozje... Rovně... <laughs> nebudu. <laughs> nebudu, ale všude o tobě řeknu. Si. Přeji, nebudu, jen si udělám jednu reakcičku, <laughs> než ho jdeš. No a to je jako, kámo, to je v píči, lidi, co se nemůžou bránit. Co? Jo, nemají platformu. No, nemají platformu a ty pak ne, no. Tak je zloděj, všechno příživník a teď ti lidi. Uj, A, ty, a oni sedí doma na těch akauntech, těch 200 followerů a oni. To je i pravda. Z toho anonimního už to bez profilovky. Ne, ne, ne. To... Lže. A lidi, nalažte mu ten zbytek. Nemte mu ten zbytek. je volí no. OK. I... Ale děje se to, určitě. Hele. No. Proč se to jmenuje vla... vole vládě Experience? Já nevím. Další otázka. <laughs> já nevím, já jsem, uh, já jsem to viděl u Joe Rogana, že on má Joe to, Rogan, to mě Experience. Napadlo, no. no, on to měl Experience a vlastně jsem zakládal ten novej, ten se jmenoval a já ten kanál už byl jako předtím, mm -hmm. na nějaký na a kadlec, a pak jsem si říkal, že nechci, aby to jmenovalo ty vole, já nevím, třeba vládě a kadlec show. Víš? U, u dlouhého černého u, stolu. U dlouhého černého stolu. A já, to nikdo nemá. A pak jsem si řekl, to je to experience, já si nejlepší, že mi tam se dělo. Okay, tak jsem jo. to tam jenom tak dal. A, mě mně to přijde vlastně, že i jako to má podobný vibe tím, že prostě si se mm -hmm. a povídáš ty osračky. Mm -hmm. Já vlastně. jsem právě přemýšlel, jak jsme dělali to pebenko, tak to byl vlastně pro mě normální rozhovor. Mm -hmm. jako. A vlastně jako pak už ze mě jako časem toho rozhovoru chodili se s***ky, že byl. Děkuji si, A v komentech mi tam vlastně už říkali, že, že, jsem mimo a vlastně jako vím, že jsem mimo jako nebyl a vlastně mě to sralo, a vlastně celá ta uh, platforma, jsem si řekl po novém roce, jsem si řekl, že zkusím ten svůj život ještě změnit úplně jinak. A řekl jsem si, že pro ty lidi, když jsme třeba s nimi dělali rozhovory, tak mě vadilo, že tam byl kameraman, byl chtěl osvětlovač a oni to. A vlastně to bylo možná naceněný víc, než, než to vypadalo. A já jsem si říkal, že ty vole, jako Chci a že neměli by ti lidi chodit odpočívat na ten rozhovor. Jasně, no. Protože já, bys, já dělám rozhovory, který bych chtěl, aby se mnou někdo dělal. Mm -hmm. Ale mm -hmm. tady každý dělá rozhovor, tak jaký to bylo, a tohle, a pak na konci. Tak hodně štěstí v hudbě a ty. Nik. No, a to mi přijde, že bych chtěl ty rozhovory dělat s těma lidma víc, recyklovat je. Jo, a no, prostě. A to je ono, že, že u Rogena vole ty lidi, tam byli pětkrát, šestkrát různý no, prostě. Joey Joey jo, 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 jo no. jo, jo vole. Víš, kdo to je? Ne. Kamo, to je komik, který prostě s Rogenem nějak prostě stand -upoval. seděl prostě za zadr... úplně hrozně tlustý týpek a kamo má ty nejlepší historky. Já už na Rogena nekoukám pár let, ale tady ten týpek, to je kamo, to je hro... mm. hrozný záhul, hrozná, hrozná bomba, jako jen tak jako na odrago, na odrago, na od. Já vím. Na tamto. <laughs> ale Oji. mě, mě vlastně, mě vlastně, jen... <laughs> <laughs> mě vlastně napadlo i, že jakoby, když jde někdo, když jdeš, chápeš, a když jdu někam na rozhovor a někdo se mě ptá na to, um, je Dorian a Grey, jako je to podle té knížky? Uh, a to, je co takového je? No. Kecáš. A já. A je? No ty. This shit, damn, ty vole. Já ano, je kniha obraz Doriana Greje, ne, nemáme to podle toho, jdem dál. Um, že prostě, Víš co, ty lidi na ten rozhovor se podívají většinou, protože chtějí poznat toho člověka mm. a něco o něm zjistit, ale nejvíc přece asi, nebo mám takovej pocit, že nejvíc poznáš o tom člověku takhle, když jste někam pokecat. O normálních věci. Zjistíš, jaký, co někdy vydává další mu a jak, jak, jak se dělá. A to mě hrozně chybilo, že já jsem třeba byl na nějakém rozhovoru a já jsem z odešel a já zbytečný, úplně jsem se tam zbytečně jako dal, protože mě baví, že ty lidi chci poznat na normálních věcech chodí jezdíš metrem. oni, jo. Víš, a jako... <laughs> no a ti lidi právě, jsem si řekl, že chci jim dát ten... tu experience s těma lidma normálně a ne jenom jako ptát se o té kariéře, to nikoho nebaví. Mě to nebaví, když se někdo na to ptá, ty lidi to vůbec už nebaví. A když si dovod promovat album, tak půl hodina stačí kam. Ale ne řešit hodinu a půl, jak bylo to těžký to album, a jo bylo. A jak moc to bylo těžký? Hodně. A co tě... a bylo tam nějaký fuck up, že se ti smazal disk? Ne. A oni. A, a teď jako... Co dál? No, jako ej, hodně těch podcastů, teď co jsem koukal, dneska je to, hrozně to šlo dolů, že už se jako neumí jako některý udržet logicky a přijde mi, že těch lidí tady taky není moc. Ty se na tím zamyslíš. Je podle mě na to, jaká jsme malá republika, je tady jako raketa podcastů, ale no, nevím, jestli to šlo dolů. Píš ti lidi přestávají tvořit, vole. Když se, jak, jsme, jak jsem točil já, předtím, kolik bylo těch youtuberů, vole, jak jsem točil reakce. Jasně. Triliony. No. Kde jsou dneska všichni? V ne, práci. Nevím. <laughs> všichni jsou v práci, vole. A tak to jste řešili s Honzou, ne? že on říkal, že um, to konzumují jako starší lidi a mají na to méně času, jako obecně prostě. Hmm. Kdy jsi způsobil na poslední tu video? Uh, když jsem, já se... Uh, koukám většinou na nějaké jako návody. A já už chci domů, co? Ne, <laughs> já se jdu, já se jdu. <laughs> Kdy jsi se podíval na poslední tu video? Uh, hele, Asi <laughs> musím mít. Um, no naposledy vole na tvůj podcast s Honzou. A předtím uh, <laughs> vyhledávání jsou Mio, Mao, la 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 la, la. No. A čakaron, makaron. To je s Aničkou, ne? To, ne? Víš, co je Mio, Mio není to ta Lila Stitch? Ne, ale to jsou ty dvě, to jsou ty dvě <laughs> kočky, kámo. Reklama na Revolut, jasně. Reklama na Trading 212, super. Co se stalo na YouTube s těma reklamama, kámo? Já chytám teďka strašně moc, já se ten premium už normálně. Uh, víte, to víc? To nevíš, co je? Kámo, nevím, co to je, ale nevím, proč to máš mobil. mobilu. To je říva, u tě, a ty v té jo. Co ti? Kámo, ty jsi úplně zmrvil za to co jsem tě neviděl. My jsme jeli na koncert a já jsem to pouštěl klukům. Ok. A třeba youtubery ještě sleduješ nějaký? Mm -mm. Moc jich už není. Uměli jak dinosaury. Či, A já. tak já, já, jako obecně videokontentu, kromě těch rýzů, kterých konzumuju raketu, tak ne, ne na to. Ne, jak nic. Když mě něco zajímá o něčem, tak si to vygooglím. Nebo jako vy, hmm. podívám, podívám se na videa jako vole, auto, prostě mě zajímá nějaký tak vole, ty už čtyři recenze prostě, nebo něco takového. Nebo mě začne zajímat nějaký nový topik, jako kompletně mě teď prostě začalo hrozně bavit, že vole, si budu mít auto sám. Takže prostě všechny detailerský videa, jako prostě, vole, jak to Jako, že si chceš sám mít auto. Jako, že oni, oni to auto umejou, pak ho, vole, nalakujou, pak ho vyleštějí, mm -hmm. prostě fakt jako, že se o něj postarají, jako, to se, mě, se mi, hrozně líbí, to je takový, beru to, beru, fine, tě, no, beru to, jak takový hobby, jako, prostě v neděli. jak miju auta. V neděli. Nebo ty si ho miluješ? já. Jo, a jestli, že ty v neděli. Teď mě nechte, a ty tam, a ty tam jenom. <laughs> koukám, koukám, jak Porsche. Ne, uh, že prostě jsem si koupil nějaké věci domů a, a, a chtěl bych se jako prostě to naučit pořádně si, vole. To zní hrozně, hrozně jako... Ne, uh, to je to cítím, cítím se že mi je prostě 40 víš. No ale taky a že Že jako... moje nedělní dopoledne prostě strávím tak, že... <sighs> Cítíš se trošku starší než seš? Hmm. Na kolik? 60. <laughs> Nevím, jako, no, protože no, ono se, se to starší, dělí, že se, starší, buďteš, no. uh, že, že se třeba že už tady třeba někdy byl a že jsi jako hmm. třeba stará duše, že se cítíš, že jsi všechno zažil, že ti nic nebaví, víš, jako a, že, nebo už to ne, ne, že nebaví. Ale cítím, ale to, cítím se starší rozhodně uh, a už, už jako delší dobu. Uh, od té doby, co jsem nějak vyjel z nemocnice, prostě tak se cítím jako, že jsem takovej jako flegmatičtější, když vlastně furt na naseru kvůli píně, prostě tady ty věci, ale vlastně jako mám, mám takový hrozně klidný život. Jako málo hmm. kdy kalím, prostě když není koncert, tak já jako nejdu nikam moc ven. Prostě Angelika, když má event v baru nebo něco, víš, jako že mě někdo pozve někam, jako z kamarádu, tak jdu, ale nejdu. Jakože je to třeba čtyři roky, co jsem, no to ne, třeba dva, tři roky naposledy, co jsem někde prostě byl jako, tak, že mě někam řekl, pojď půjdeme vole pít do klubu. Když tak si jdu s někým sednu na pivo nebo něco prostě, ale fakt žiju takový jako život prostě čtyřicátníka, podle mě. Já jsem jako spokojený, víš, jakože fakt týdnu prostě vstanu, udělám snídaní, jedu do, jedu do fitka, jedu do studia, ze studia domů, nebo když mám něco takhle přes den, něco řeším, tak prostě to udělám. A pak jsem večer doma a jsem hrozně spokojený. Jako... Tak asi jak jsi měl toho krona, to muselo být jiné. Já si to třeba neukážu představit. Jak uh, Jak měl jako? Tak já ho mám furt, jo, to je prostě... No to jo, ale už jako nemáš ten pitlík, ne? No to ne, no. Od, 16 do, do 20 se nevěděl, že to mám, pak se to začalo řešit, že jo, a já jsem vlastně rok strávil tím, že čtvrt roku jsem byl jako měsíc a půl v nemocnici, pak dva měsíce doma na, na té výživě do ruky, to ještě není ten, a pak vlastně mi vyřízli kus toho střeva, a tam to bylo tak, že oni nebyli schopní, já jsem byl tak podvyživený, že oni nebyli schopní jako otoperovat celý střevo na jedno, aby se nebáli, že to přežijou tu operaci. Že? Jo jo. Takže oni mi ten kus mi fikli a vlastně mi nechali takhle kus a vyvedou ti to ven a zbytek ti schovají do toho děla, jako ať se to hojí. Takže to jsem měl tu stomy, vole. A to trvalo, tu jsem měl tři čtvrtě roku. Od listopadu do června. No. Je to opruz hodně ten pitlík, nebo Ale... dá se s tím na to zvyknout? No oni mi říkali, že jsem byl jako nejspokojenější mladý stomik, protože mm. já jsem šel z toho, že nemůžu jíst, do toho, že můžu jíst. Takže pro mě to byl úplně haleluja moment. A příjemný to není. Je mm. to jako, chápeš, ty to musíš měnit ob třeba dva dny. A já to moc nepamatu. Myslím, že jeden den to nandáš, druhý den to máš, třetí den to máš, takže to máš dva dny. A prostě, chápeš, máš venku střevo ale lepí si to na tu kůži kolem toho, tu kůži ti to kůží, jako, jako draždí to tu kůži prostě. Může se ti zážitý, že ti to upadne. To mi stalo několikrát prostě vole. Pokud chodíš jako se střevem venku, z toho může kdykoliv něco vytýct vole. Jako, nejvíc jsem se bál, když jsem s tím hrál Maja že jo, 2022 prostě. Nejed jsem před tím koncertem aspoň pár hodin, protože jsem se bál, že se mi to prostě naplní při té show a upadne mi to. Kam představ, si, že bych tam stál v Praze na té stage před 10 000 lidí. To se 22. A mi tam ten pitel, hodin, prostě. A ten TikTok. Všichni s tím telefonem. A jo. A oni A já. Ne, a já, a já na té stage. Zastavte tu show. Zastavte Potrlo tu show. se mi přichlo. A jako teď už je to lepší? Já jsem, já jsem vlastně v pohodě. Já beru, beru prášky. Uh, každý den na to. A jim teďka co chci, jako můžu jíst všechno. Uh, a alkohol? Neměl bych moc, no. Tak prostě napiju se občas, jako. Um, striktně dodržuju to, že nekouřím jako neměl jsem cigáru. Měl jsem jedno, jedno cigáru jsem měl, když jsem se rozešel s tou svojí bavalou. Uh. To bylo takový jako rozlučkový. A, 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 nekouřím vůbec ani vapíky, ani žádný tady se nic. Omezuju, nepiju kafe, omezuju věci jako, snažím se omezovat uh, kofein. Občas, když jsou přesně koncerty nebo nějaký dlouhý noční cesty domů, dám si nějaký Red Bull. A, a, snažím se jako se o to tělo starat. Snažím se prostě nějak dobře, jako dobře jíst. A, taky to je ten důvod, proč jako cvičím, jako já asi nikdy nebudu úplně týpek, prostě nakorbený. Těžko se mi nabídá, víš co, mám o tři čtvrtě metru kratší střevo. Um, nevím, jestli to je tím nebo ne, ale pak, pak jako je pro mě, teď jsem se dostal na nějakých 72 před zimou a mám 67 teď. Jako, prostě jsem to schodil někde, já nevím ani kde. A je pro mě těžký se dostat jako na větší váhu, no. Ale to zní, to zní jak hrozně jako, to je nic, já jsem jako relativně zdravý na to, že mám korona, tak jsem jako fakt... Na to, na to co jsem si s tím prožil, tak jsem teď úplně jako vysmátej. Můžu. Víš, to jako... – to mělo zase něco ukázat. – Jasně. Mm. To je, je, to, je to jeden z těch momentů, který mě určitě hodně jako sklidnil, jo. že jako jsem si uvědomil vlastně... Já, by, já, já chci, vole, já chci mít barák, já chci mít hezký auta, vole, a chci dělat hudbu. Mm. A chci být, chci mít prostě, vole, chci být spokojený, no. Víš, jakože... Nen, není, nepotřebuju letadla, nepotřebuju jachty. Kdybych, když jednou budu mít jachtu, pozvu tě určitě, ne. tak, tak vole. No, děkuju. <laughs> anebo, nebo, anebo. děkuju. pane. nebo děkuju, prostě jak prostě jachtový bros spolu, Budu mít parkoviště. Jo, vlastně. no, já nevím, já jsem normálně po nějaké době, jsem, se, jsem tak jako furhantil prachy hmm. a furt čísla a to. A on, pak jak jsem měl nějaké období, tak vlastně jsem z toho neměl nic. A vlastně mě najednou zase uvědomil, a tak takhle to je tak to funguje a vím, a já vážím si úplně jinak lidí, věcí, peněz, ty vole, jsme teď bavili, že, že šetříme v oba, že prostě dneska okay. jsem vezl gauč tady a týpek přišel s dodávkou, podvezl mi ten gauč, přivezl, pomohl mi ho naložit a já, kolik to bude on čtyři stovky a já, co? Pětset. <laughs> Víš, co já se v komentek, ty jsme škrtovský, ale prostě <clears throat> vážím si kámo těch peněz, vážím si lidí, vážím si zdraví, Bojím se nemocí, už jsem takový. Už vím, že nejsem nesmrtelný. Ne? Ne, je důležité se nebát, ale být opatrný, no. no. Jako, jakože nepřivolávat si to tím strachem vlastně. To je věc, která třeba jako začal jsem v prosinci chodit na terapie jednou měsíčně vlastně. Mám hrozně, hrozně super jako paní na to. Která není taková ta, že jako není, víš, jakože já jí vyprávím nějaký životní situace a ona ti řekne, tenhle je pro vás špatný a tenhle je pro vás špatný a ona řekne, No a tak co to říká o vás? A říkám, a kurva. A ty, here we here go, go again, again ty, a ty, ona, a ty, že jsem blázen. <laughs> <laughs> a ona, jo. Ne, ale prostě, uh, říká, že ona mi řekla jednou, že prostě jako, hm, nic špatného tady na vás v tom světě nečeká, jako, prostě nějak si to uvědomte, jako, ať si to nepřivoláváte. A vlastně jako, jo no, jako, málo, jako, kdo stojí za, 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 jako někde za rohem a čeká na tebe, až půjdeš, aby se ti vysmál? Já čas, strašně často řeším, když někde jdu jako po veřejnosti. Um, moje jako místo z nočních můr chodov uh, ve dvě, tři odpoledne a pro tebe to musí být podle mě jako násobně horší. Kamo, tak to si jakoby, ale už víš, to jsem udělal normálně, neřeším to. Jako si no, prostě jdu metrem. A kámo, jako je pravda, že uh, jsme tady řešili vle, s Honzou, že uh, jako, Lišákem, že jsme někde byli a on, to jako, teď, on točí chvíli, více no. nebo proti mě a někde jsme šli, že ho to hrozně unabuje a já jsem říkal, já vlastně toho vlastně, jako, že no. buďme rádi, je, není to tak otravný, že ti lidi jsou drzí, ale víš, kde ne, nerad chodím, uh, na dlouhou, když jsou v opilí. A to okay. je nechutný, no. A když jsou okay. Ožralý, ti lidi a řvou na to, hej, a no, nevíš? No? Ty nevíš, že se to bude fotka, nebo jestli dostaneš dělat. No, a je to takový. To je to, co já řeším. Prostě, prostě, prostě jdu pochodově a vidím, jak na mě kouká hlouček teenagerů. A říkám si, koukaj na mě, protože mě znají a baví, co dělám, nebo na mě koukají, protože si myslím, že jsem kryp. A vlastně jsem si pak po tady těch jako průpovídkách s tou terapeutkou uvědomil, že vlastně jako oni tam, oni, by tam stáli a jako chtěli mi udělat nějaký zlo. Jako... Jo, takhle snad tím přemýšlel. No, že jako. Proč, já když na někoho koukám a koukám na něj, protože ho nemám rád, tak to se děje fakt málo kdy. A když se to děje, tak mi to je vlastně fuk. Jako vidím toho člověka a řeknu si, eh, mm. a jdu dál. M málo kdo, kámo, to jí a přemýšlí o tom, jak bych tomu Vláďovi zatopil, ty vole. <laughs> a pro <laughs> mě tohle třeba jako hrozně důležité uvědomění prostě v tom, jako pro moje, jako můj mm. plit, jo. A je to dobře, kámo, že šel na ty terapie, vem si, že by jsi s tím žil třeba do 50. Jo, a já, já, se, já to vždycky někdy řeknu a někdo se mě vždycky jako podívá, kdo nikdy nechodil na terapii, jako ty chodíš na terapii, jako kamot, kamot, to je ti, takový tabu, že už mi to úplně obtěžuje. Co, co, máš v hlavě, jako, že? Že, kamo, a to je super. Já no. prostě mám nějaký dilema, a, ať s kýmkoliv, mám nějaký dilema, něco řeším, přijdu tam a ona říká, co, tak co se dělá, říkám, nic. A on no, tak si pojďme povídat, co se stalo. Řeknu dvě věty, já jsme tam, že jo. A vlastně odcházím a vím, jak řešit nějaký situace líp, vím prostě. Um, líp se dokážu orientovat jako v tom, že třeba někdo je na mě zlej, když mám pocit, že na mě někdo zlej, vole, že se mnou jako jedná špatně, tak si uvědomím, že třeba prostě vole, jako spoustukrát to je jeho způsob jednání, on se necítí nějaký situaci komfortně, snažím se jako těm lidem jako nějak, složitě se mi to vysvětluje, ale jako učím se tam spoustu nových věcí, které jako používám a ten život zjednodušuju sobě, Fápeš? mě je no. líp tady v té době. Je to potřeba jako No, no, jako i když někdo třeba chodí na psychiatrii pro prášky, tak všichni. Blázen, blázen, přitom je to jak doktorovi. Já nevím, jestli jsem na to alergický, když mi někdo řekne, že to jako kolikrát jsem šel psychologu, já jsem měl dilema, nevěděl jsem. Třeba, že mi něco trápilo, tak jsem šel za tím psychologem, tam jsem se úplně celý vyzvracel, vole toho. A pak já, tak dík. A šel jsem do A hlavně je jako paradox, že přijdeš k tomu člověku, řekneš mu pár věcí a ty pak najednou. Samo ti to. No a jo. ty. To je nejlepší, no. Můžem teď tu hodinu jako stvakat na ty lobe, kde jsem... Jakože jako, že, jako, <laughs> jako že třeba fakt po pěti minutách přijde na co ti je. A pak Jasně. vlastně jako... Je, nevím, čím to je. Nevím, já nevím, jako, že asi jak je to cizí člověk a ty už víš, jak mu to chceš říct mm. a jak to na to posobuje. Já si vždycky jsem si řekl, tak řeknu to takhle a takhle a takhle. A, jako, a vlastně najednou jsem k tomu došel. Měl jsem jediný problém, že tak jsem nebyl třeba dva roky šťastný a nikdo nevěděl, co mi je. Tak jsem tam vlastně šel a vlastně mi řekla jednu větu, že vy jste byl naposled šťastný a já? Já nevím. A teď jsem tak přemýšlel a byl jsem třeba, když jsem se nastěhal na hostě, tak dlouho. Oh, hmm. A řekl jsem si. A to je tady něco špatně. No, jasně, a teď no. jsem si uvědomil, že jako... tak dlouho jsem si úplně jako život, že to, ale ehm, o to víc teď jsem šťastnější člověk, takže vlastně jsem si to jako nabíjel, třeba na teď, víš. Musíš hledat v tomto pozitivní. Jasně. Mě se vždycky někdo někde ptá, přesně v nějakém rozhovoru, jako. Uh, co jsou nějaké věci, které lituju a co bych udělal jinak? Já si vždycky říkám, no, tři čeho letu nevím, protože o tom nepřemýšlím. A nic bych neudělal jinak. Teď jsem spokojený, tak kdybych něco udělal jinak, tak třeba teď nejsem spokojený. Vole. Mm. Takže, oh, what the fuck? je, nějaká třeba věc, u které si třeba říkám zpětně. Hm. To bylo zbytečné. i zpět. Jí. A myslím si, okay. asi... – určitě každý má takový, že kdyby se to nestalo, tak lepší. Nebo postavit se k tomu jinak, jako v té době, no. třeba, ale. To neznamená, že toho lituju. Ne, víš? neznamená, že toho lituješ, ale jakože jsi mohl to udělat jinak. Takže je to no, litování z jiné strany. No asi víš co, ale stejně. Mohl bych to udělat jinak, šlo by to udělat líp. To, hej, hrozná filozofie, ale whatever. Šlo to udělat jinak, mohl mohlo jsem to udělat líp, ale to, jak jsem to udělal, vedlo k tomu, kde jsem teď. Jsem teď spokojený, ano, mám se teď dobře, ano, fuck it. Neměnit nic, jakože hmm. víš, že prostě... Jo, jako kamo, koupat se v té minulosti zase. Já si myslím, že nejvíc, co tím může mrzet, je strata člověka, který ti nic neudělal. To já si myslím, že um, mám jednoho známého, ten se rozešel po pěti, šesti letech, měl super holku a rozešli se kvůli toho, že jí podvedl a ona ho hned do A do teď si to vyčítá. A vlastně, a je vlastně sám. A nemůže si už nikoho najít. To je no, to jsi to poslal prostě. No a to jsi prostě poslal a teď si to, a teď si to užíval. A, to... a to je ta karma, že prostě hmm. jsou věci, které kámo, když postoval, tak to tak má být a každý si řekne, tak to tak mělo být a já, no, ne vždy, to no, tak mělo být, Ale no. prostě, to tak to no. Jak no. jsem sem, kámo. Já neznám ten případ vůbec, ne. ale on nějak ženský, kama, nebo to něco. americký fotbalista, Pípek, no. který byl i v nějakých komedích a takhle. A on za si myslím si, že mámu Kardashianek, nebo tátu. To je tak provázaný, tak okay. A on vlastně jako Milenku, tu co měl, tu jeho přítelkyni a byl tam nějaký a jeho milence. Mm -hmm. a nikdy mu to neprokázali, ale očividní, že to byl on. A byl tam někdo jeden z ní, měl prostě příjemný Kardashian. Aha. Což je krutý. Usty. A je, jako jsou příbuzní s kým Kardashian a takhle. Vlastně. Takže oučejí s vlastně jako. Usty. A vlastně týpek si běhal po svobodě a pak ho zavřeli, zavřeli za ozbrojenou loupež. To se mělo stát. To se mělo měl stát. To ty věci, která jsem měl no, stát. Ale je no. to jako fakt, je to krutý, jak ti lidi třeba šikanou lidi. Perma, celý život. Nebo někdo, jak jsem třeba říkal někomu, že někdo a, a, někomu holku, já jsem říkal, kámo, jestli to dozví. Tak mu třeba mrdne z ale a, no jako, a oni všichni, oni všichni. Jen všichni. <laughs> tak umím se být znám lidi a já. To není jako tak, že ti půjde na pěstní jsou, že, že kudlu a normálně že to je taková jako narážka na ego, že to je tak nebezpečný, vlastně prostě tyhle věci, hele, to jsem taky řešil teď na poslední terapii vlastně, že jeden z mých větších problémů je, že jakoby mám pocit, že ostatní uvažují tak, jak uvažuju já. Takže když pro někoho něco udělám, tak pak čekám, že si to ten člověk bude pamatovat, bude se podle toho třeba chovat. Neznamená to, že to dělám jako s tím zjištným, jako, mm. ale čekám, že prostě ten člověk bude pamatovat, že to ví, že prostě jako jsem mu pomohl, když bylo potřeba. Třeba mi pomůže, až já budu potřebovat. Nebo něco. A tak to není, že jo lidi neuvažují stejně jako uvažuješ ty mm. nebo já. A to neznamená, že uvažujeme líp, kapeš, ale prostě uvažují lidi jinak. A ty nevíš, který mu kotovi kde jebne prostě a bude tě chtít jako za něco, vole, odpálit. Ale já jsem kamu ještě chtěl, ty vole, a ty nevím. Uh, řešil to s tím uvažování, že jsi na ty terapii, že na té poslední že jsi řešil, že ne každý uvažuje jako, jako to no. já a nemůže štít od nich asi ty samé věci, od ostatních. Ne. A ty jsi něco ještě říkal zajímavého, ale předtím. Zajímavý OJ Simpson Kardashian, ozbrojená hloupáč uh, a jo. šikana a že ti to dělá. Kámo, teď jsem si prožil tvůj profil a viděl jsem tam fotky uh, Sugardeny. No. Otevřu komentáře a první je tam napsaná musí z tu tyčinku, není dost tlustá. Já si říkám, kamo, jako proč? Proč? Jak, jak Net? co? Re, internet a ty. Ah. A, ale ne, jako kamo, mě uh, spousta věcí a, a nebo asi jako míň než tady ty lidi, mm. ale v životě by mě nenapadlo. Nikdo kdo by měl soukromý profil jíst toho, ale prostě napsat, víš, jako Vydá, někdo vydá track, který je na piču. A já prostě bych otevřel ty komentáře a už nic nikdy nevydávej, vole, běž se zahrabat. <laughs> proč ty lidi mají potřebu tohle dělat? Protože ty jsi to říkal o tom šikanování lidí, prostě chápeš? Jako, proč? Já nevím kam, protože ty vole, je to frustrace a jako vztek, který umíš, protože internet je ventil. Už dneska. A vlastně ty písmena je forma vyjadřování se. A tyto forma vyjádření prostě nějakého vzteku, nějaké zášti vůči druhým lidem a prostě, a je to prostě, jim to přijde vtipný, protože nemají dostat empatie, že co ti to slovo udělá a už jsem se naučil, že já třeba nemám v žádném okolí nikoho, kdo by mi řekl, kdybych přibral, že bůst. A prostě bych, nechali by mě a řekli by, třeba trošku nabral, ne, teď to. A víš, jako příjemně. A neřekli by mi, ty p***, se ani do svetru na Vánoce, kámo. Mně by to určitě někdo řekl, ale ne ve zlým, no, no, takhle to myslím, takhle. Přesně jako, že by, by řekli, ty ses, ty ses vypasil, a by by byl jako, hm. Mm. Mm. Jako, že... Ale ne, že by tě ponižovali, ne, víš? přesně, to je rozdíl. Je rozdíl no. že se, ně, že se, někoho udělat srandu a někoho ponižovat, jako může to být to stejný, ale prostě whatever. Chápeš. Uh, a já si myslím, že jí to asi jako neubližuje. Jako... No. A a, ale ona a... to je, ona i lidi vrací stejným dílem, protože ostatní ponižuje tím, jak jí to píčou a vlastně je to a lidi, Minus plus. Víš, minus. Oh, plus. Okay. Ale my dva jí, tak já jí neberem, jako... a já taky jako ne to, ale prostě už pak je konci. Uh, jsem se naučil, že když někdo na mě takhle, tak já taky. Protože už na to s... dělat uh, ze sebe, někdo jako ti ubližuje a ty. Se, mám navíc, seboj na to a já na to seboj začnu to dělat taky, protože... Já si to pak vyčítám, že jsem se nechal strát na hlavu. Je dobrý odejít v určitý moment a vyznat se na to, ale je dobrý v určitý moment se na sebe zastat, protože hrdost máš jen jednu a když o ní přijdeš, tak to je ta nejbolestivější věc, kterou získáváš dlouho zpátky. A ty sam ze sebou žiješ. Takže první, první osoba, za kterou se vždycky zastanu, jsem já sám. To je. Jasně. Já jsem... Já jsem občas, občas, jako když mám náladu o, se s někým takhle jako to, tak s těmi jako souhlasím. Mm. Že jako někdo napíše prostě, já nevím, v čemu bych to, něk, nějaký typek mi někam psal, že ty nový tracky jsou hrozná srna. Já jsem mu na to napsal, že já bracho, to ani nevíš, jaký mr... prostě vole, teďka nový ještě nahraný. No nevíš nebo když jako, napíše něco, to já máš pravdu, a oni. <laughs> jako no, a to je jako p***, pí... to největší obrana. No, jasně, a na ten, na ten další koment, na ten, na ten komentář byla odpověď, že No ne, tak to love je dobrý, ale bababa. A ty lidi vlastně fakt zrhnou? jako proč on se proč on se nosí souhlasí, vole. Jako... A říkáš, jako... Oni on tak asi špatně nebude. Nebo oni jsou attention. Mě Něj, třeba nějaký týpek psal, no. ty jsi... a já. já jsem řekl, že chci úplně mimo. A on, a on, já jsem chtěl jenom, abys mi odepsal a já Prohrál jsem, nechal jsem se nabejtit. No a někdy prostě prohraješ takovou, jako <laughs> no, kámo a někdy si říkám já úplně Nenechám se už málo kdy se nechám stáhnout písmenkovou válkou. Málo kdy, ale někdy mě jde hmm. něco. Jednou za rok mě vždycky tak něco urazí, že? A, tak poslouchej, ty malá. P.... A, <laughs> víš, a, jako <laughs> takhle. <laughs> no, víš, to třeba dělám z nudy, chodím na TikTok streamy, jak streamují ti NPC lidi, no, no. a ním tam píšu přes svůj profil, co čumíš, a oni. Jak to čuj, ty z...? A Jak se hádají přes ty streamy, víš, co ti lidi volí ze sámoše, okay. a takhle, to je top. To, to, asi mě minulo trochu. No, kámo, kámo fakt, když si normálně večer, když budeš uh, ležet s tvojí holkou a nebudeš vědět, co my, tak zapni TikTok a dej tam live streamy. A tam normální lidi, co prostě netvoří content, streamujou prostě třeba kouří cigára a jsou na kalbě s kámošema a, a, odpovídají na komenty. A to je kámo <laughs> moje guilty pleasure. A ty tam jsou třeba lidi, kterým je třeba 60 a streamujou tam. A, okay. a prostě kalej vodku a oni a jako, to, tak jsem píchala Moreho tam toho. A já, yes. A je tam třeba, pět More kajč, More, však ty si neviděl ani cingána, ani, vole, z A já, jo, nice, jako, že úplně se nechám nakládat od těch lidí. A oni vždycky, More, to má koupené ty followbry. Ko nice. A oni ani nevěří, to jsem já, vole. nevěří, to ten člověk dělal, vole. To je bomba. Takže prostě, mi docela líbí. To zkus. <laughs> to zkus. Hmm. Ok. Jsi unávený? Ani ne, přemýšlím, už několikrát jsem za ten rozhovor přemýšlel o tom, jak jsme začali tak jako sračka. Pak jsme se dobili k nějakému úplně jako terapie, zdraví, štěstí hmm. v životě. Hm? Řekni mi ještě nakonec, co budeš dělat tenhle rok. Hudbu. A já. Děkuju, tohle byl kej. si To jsi měl udělat, to bylo No právě. Uh, ne, reálně, hudbu. Mm -hmm. <laughs> tak jo, tak díš, že jsi přišel, kámo. Není zač, co budeš dělat ty ten rok. Já? Videa. Yes. <laughs> Díky, tohle byl rozhodnout s <laughs>